dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Děkuji uctivě, dámy a pánové, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Četl jsem v novinách, že dělali takový rozhovor sportovní s tím tenistou Nadalem a ptali se ho, co si myslí o tom ženském tenisu, že ty ženy jsou méně placený než ty muži. Oni teda hrajou kratší zápasy na dva vítězní sety, ty na tři a tak dále. A Nadal na to odpovídal, že on neví a že možná jo, a tak a tím to když tak dají, ale že to není jeho starost, on že jenom hráč a neorganizátor a nefinancuje to. A hned potom vyšel článek, kde ten novinář srovnával ty výroky Nadala vůči těm ženám z výroky Federera vůči ženám a zjistil, že Federer je daleko genderově jaksi vstřícnější, vlídnější, modernější a demokratičtější. Je to jakýsi výraz současné pakárny, v kterém se pohybujeme a nedá se s tím nic dělat. Prostě naše diskuze o tom, co je fake a co není fake, končí uklidňující zprávou, fake je vlastně všechno. Něco menší, něco větší, něco někdy tady, něco někdy tuhle. A já sám jsem si vypěstoval takovou zvláštní metodu, že já sleduju ty méně fejkový i více fejkový. Já vím, proč tyhle jsou takový, protože tyhle jsou protievropský, tyhle proruský, tyhle jsou proevropský a proamerický. Ale nejvíc mě zajímá, o čem nepíšou. To je dneska hlavní metoda. O čem se nepíše. A vždycky se nepíše o tom, co se nám nehodí. A to hledám u těch, kterým se to zase obzvlášť hodí, protože je to proti těm, co se jim to nehodí. Čili boj proti jedné pravdě, kterou prezentují dvě, tři, čtyři strany vždycky jednoznačně, si hledám vlastním skládáním pravdy. Druhá možnost je se na to na všechno vykašlat.